Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska jsme ve Strašincích ve skateparku, tady to určitě znáte, už jste tady asi viděli nějaký videa ode mě. A dneska jsem tady s Tomášem, s Kevinem a máme tady takové kostky, na kterých jsou různý triky, takže zkusíme si zahrát takovou hru s tím, uvidíme, co z toho vypadne. Dneska docela fouká, je vcelku kosa, je to taková lednová klasická bída, takže zkusíme to co nejvíc zmáčknout a doufáme, že z toho vypadne nějaký dobrý ježdění. OK, takže hele, takhle to vypadá, dostal jsem takovýhle kostky od fanu, bylo taky překvapení. A jsou to teda dvě kostky, s čímž, že na každý jsou různý triky. Tady teda jsou nějaký 108D transfer, 36D opposite, straight air. A na tý druhý, unturn down, tuck no hand, tail whip, bar spin, x-up. Takže bude to fungovat tak, že vždycky si hodíme těma novýma kostkama a tu kombinaci, to by měl být ten trik, který uděláme. Doufám, že většina z toho bude zvládnout a uvidíme, co z toho vypadne. Dáš si teda to první? Začnu, no, začnu. OK, tak tady jo, máš no. Kostě. To nespadne. X-up fun. Takže, prostě X-up? X-up. X-up, tak jo. Kde to dáš? Asi přes rok to dám. Obligátně, to nejlepší, no, přes rok felku. Jasný. Beru. Jo. Dobře. Dobrý to bylo to. To je vidět, že to tady máš teďka docela najetý teda. Jako nejsem tady poprvý, no, takže. Dobré, cením. Tak pojďme do toho. Tak teď je moje šance. Vám, že dostanu něco dobrýho. Opposite antrno. Opposite X-up. Jo, tak jo, no. Tak jo, no. Tak já to dám asi taky přes roh teda. OK, tak jo. Vám, že rameno mě podrží. To byl jeden. Yeah. Musím říct, že jsem měl docela štěstí. To ano. Takže začali jsme docela jako zlehka, tak uvidíme, jak to bude pokračovat, jestli dostaneme něco trošku složitějšího teďka. Tak já vidím první jednu, straight air, to je dobrý, fun. Tak já nevím, tak já dám přes tam ten funbox, dám baro po bar. Dobře! Džiach! To je komunikáru, tyhle. Těžký docela. Bál jsem se, tyhle. Dobrá práce. Dík. Bum. Tak pojďme. Tam to bude něco dobrýho. Co mě fakt bojím, jako. Jo, je to takový. 108D X-up. Tak to máme štěstí, yes. Na ty X-upy, no. Yes. Tak to je pěkný, to je fajn. 108D X-up je dobrý. A 108D X-up dáme na schod. To je takový obligátní místo na 108 tady. Dobré, okay. Jsem hodně dlouho nedělal teda, ale tak kostky si to žádali. Jsem zdravý. Unturn down, dobrý, no. Fun. Co dám? Tak nějaký kombo unturn downu, nebo nějaký transfer v unturnu. Ale zkusím dát 2-7 unturnu, přes růžek. Unturn down tap. Yes, ty. To zvědavý. Bylo dobrý. Tak to zkusíme, no, co to vyjde. Dobře. Yes. Mám z toho radost, no. Pěkně. To jsem někde dělal po druhý životě, tady přes ten růžek tak dobrý. Tak je vidět, že forma tam je teda. Je to tvoje. Tak prosím, pěkně. Tyjo, tak X-up, straight air. Tak to má docela jako? Jasně, na to X-up jenom. Já jsem to neříkal teda do toho videa, ale já jsem asi rok nedělal X-upy, protože když jsem si vyhodil rameno už nějakou dobu zpátky v Innsbrucku, tak od té doby ty X-upy mě jako docela trápí a je vidět, že kostky
si je žádaj, no. Tak... Asi osud, no. Buď to, tak nechám tě vybrat. Buď to můžeme dát z Elka do mini, anebo z Elka na... Tak to dáme na tribunu. Tady dlouho nebylo. OK, tak to jo. To jsme dlouho neviděli. Tak XO na tribunu. To je. Dobré. Schválně. Tak no hand, dobře. Oppo. To nevím. Co udělám? Nabízí se Oppo 108D, tak no hand. No, tak asi zkusím, no, jako to mi zbývá. Ty na plošinku? Na plošinku asi, no, jako. Na skotu určitě já nebudu. OK. Na plošinku, no, uvidíme. Ale ten půjde, ne? Asi by to mohlo jít, no. Tu vidíme, tu jsem ještě. Dávej. Oh. Yes. No, to nejistě to nebylo, skoro jsem to nedoletěl, jako dobrý, no. Takže to je na Oppo, tak mě docela překvapilo. Dobré. Jo, mám to radost. Tohle je jakoby... Tohle je zlatý. Tohle je zlatý, to chceš. Chceš, no. Prostě byly vrženy. Tak no hand, straight air. Tak no hand, straight air, no. Si kostky vědí, že jsem trošku kožený. A když straight air, takže rovňák, tak bych to dal tady z toho Elka do týmy. Okay. Minule jsem dával na výběr, jestli na schody nebo do toho, tak teďka bych dal tu druhou variantu. Okay. Tak jo. Pěkně velká paráda. Pěkný. Za mladých let, doslova. Pěkný. Dobrý, mohlo být. Dobrý vrapčák. Tak dal bych ještě jak dvě kola. Ještě bych to udělal dvě kola, no, každé jedno ještě. Je kosa, ale ještě zima, trošku bychom mohli zvládnout. Ne? Tak jo, ano, tak jdem na to. Straighter, super. Tak no hand. Úplně to stejný. Ale... Můžeš dát ten stejný transfer. To já nebudu. ale zkusím teda transfer z Miri tam do toho Bengu Kondorem. To by možná mohlo jít, to jsem toho nedělal, zkusíme, se mi tam kluci uhnou. Yes. Vytuhlák. Dobrý, to bylo příjemný. Dobrý ptách. To je to moc nejezdím, tak to bylo super. Good. Překvapilo. To máme fun. Tak no hand. Zase. To bych mohl dát třeba nějaký 108 denou hand, tam na schod. Nebo bych mohl dát třeba nějaký tak do bára třeba znovu na tu tribunu. Něco takový. To bylo pěkný tak do bára na tribunu. Myslíš? Hmm. Já si to dám? To je otázka. Hodně. Zkusíme. Zkusíme, uvidíme. Zní docela dobře. Ale jak mohl bys ne? Co myslíš? No, bude taky rychlý, ale myslím si, že jo, i teď jsem to mohl dát. I teď jsem to mohl dát. Ale ne. Ajajaj. Dobře. Ale byl takový vypocený. Ale jo, bylo to dobrý. Kdo to zná, tenhle ten step up, nebo skok je takový náročný. Takže good. Good, boj vybojovaný. Pojďme na ještě jedno kolo aspoň. Moje kolo, zkusujeme, co mi padne. Straighter. Barspin, aspoň že barspin. Jo, straight air barspin. Straight air barspin, jak já třeba myslím, kde to dám, ty jo. Je to na nás nějaký hodný jako teda. Je to hodný, to rozhodný, jako pevně. Hele, tak já to zkusím dát, tam přes tu spinku, jak tam je vzadu. Jak je v kráterech. V kráteru, jasný. Tak tam, zkusím domů, jaký zajímavý. Dobrý, okay, tam jsme ještě nejezdili. Jo. Dobrý, ne? Krásná práce. Krása střídá nářeho. Pouhu bomba. Jo, to bylo pěkný, bylo příjemný. Delvip. Popo. Pěkný. Jsi zesky vybral. OK, tak bychom to mohli dát. Oppo Telvip. Asi dáme na schod. Na schod, jo. Tak já pojedu, dám nejdřív normální Telvip a pak Oppo Telvip.
Jo? A to byl normální a už ten byl dost nechutný. Jako je tam, ale. Tak opo. Wow, dobrý. Aj, ty krása, no tak to už asi nechceš tady to. Jo, to bylo v pohodě, akorát jsem chcel. Jo? Ježiš, oj, škoda. Jo, pěkně. A takže opovip máme hotový. Asi bych to tady normálně nedělal, takže to bylo docela dobrý, že jsem se na to hecnul. Pár pokusů mi to zabralo. Takže díky kostkám a pojďme dát ještě něco. 108. No, 108 ne? Dobře. 108 Delvip. Tak jo, to by mohlo jít. 108 jde. Hele, zkusím 8. to udělat. Takhle tady z Alka a pak dám feky do meny. Schválně, jestli to vyjde. To by bylo dobrý. OK. Tak jo, jdu na to. Good. Já se tam bojím to zahrát. Yes. Takže žádná sláva to nebyla, ale já bych to bral asi. Já bych to bral určitě, bereme. Tak jo, teďka, díky. Dobré. Báro, 108. Báro, 108, jde. Co s tím? Teď mě to úplně došlo. Tohle to si žádá úplně klasickou strašnickou couvačku. 108 debáro a feký dokola. Klasika. Do rádiusu. OK, tak jo. Jako na závěr, že fakt už je kosa, fouká, tak na závěr strašnickou klasiku. Yes. Pěkně, backflipek nakonec. Strašnická klasika, couvačka. Pěkný. Good, ne? Ale ještě než to skončíme, já tak si teda taky Kevin by si taky jednu dal. Tak, tak co bych jako chtěl, no? Já bych tak jako mohl chtít třeba straight air, tak no hand. Tak házej. Zkusím. No tak to je ono. Ale jo, dám, ne? Tak to mám mega radost. Tak kde to dáš? Dám to na fanboxu, zpátečním. OK, tak dobrý. Dobře. Yes. Jel, že jo? Pěkná práce. Takový malej bump. Tak podmínky byly dneska náročný a myslím, že jsme to docela vybojovali, že toho padlo docela dost nakonec. Takže díky Tomášovi, yes. Kevinovi, dobře za taknou na závěr. Myslím, že ještě docela dost možností tam s těma kostkama je, dost nám toho ještě nepadlo, různý tailwhipy, 3.6 a tak dále, takže myslím si, že tohle to ještě určitě někdy vytáhnu zase. A pro dnešek už to bude asi úplně všechno. Takže já doufám, že se vám to líbilo, že vás to bavilo a vidíme se zase příště. Mějte se pěkně. Čus!